Hele, já nejsem dobrý řečník. Všichni, co mě znají, to vědějí. A když takhle nahrávám videa, tak je spousta různých zádrhelů, přeřeků, docela nadávek a všeho, když je to prostě nejde. A tyhle ty chvíle jsem nazval všeobecně bloopery a fuck-ups. A mám jich už fakt hodně, protože nahrávám hodně videí. Vidíš, to je přesně ono, o tom já mluvím. A tak je budu teď pro jistotu všechny zveřejňovat. Když už je ten prosinec, tak jednou za týden zveřejním jedno takový video a počínaje, co je dneska za den, pátek, počínaje nedělí. Takže každou neděli teď, až dokud mi nedojdou, budu zveřejňovat jedny ty bloopery. Tak ahoj, bav se a moc se mi nesměj. Prosím. Jo, a doporučuji ti se na to nekoukat moc v přítomnosti dětí. Není to moc dobrý nápad. Mohli by z toho něco pochytit a však víš. Ale oni se to ve školce stejně naučí, takže kašle na to, ať se koukají. Ale stejně byl svarován. Čau.